Prix 2021 je teď odstartován. Uvidíme, jak to bude do první zatáčky. Erik Vizi neměl úplně dobrý start a už tam vidíme Melo vzadu. Wow. Se tam roztočili hned tři vozy a hned další vůz, to je vůz benziny a do první zatáčky nám útočí Lukáš Přáda na Erika Viziho, který se propadá až na čtvrté místo dokonce. Tak podívejte se, tady stojí poničené vozy. No a pojďme se tady podívat. Co se stalo? Stalo, ano. Tady nejedí, byl pravděpodobně tím aktérem té kolize, ano. Viděli jsme tam špatný start. Měl Nejedík vynikající start, a před ním, koho jsme to tam měli, který zaspal na tom startu, jak jsi zmiňoval. Celou statistiku a podívejte se, tady už Matoušek útočí hned na dva vozy. Tři vozy do paraboliky, tak to je opravdu neskutečné. Kdo bude mít ty nervy na brzdy? A je to Matoušek, který se dostává po vnějšku, pravděpodobně před svého soupeře, to je Sikora z té Pelinku, a je to tak. Matoušek to skvěle vyřešil a posouvá se na 12. místo. Dirty Air, ten vzduchový pytel, do kterého se lze zavěsit, teď to bude využívat Matoušek. Podívejte se, jak se přibližuje v těsném závěsu za horou. Dokáže a opadá dokonce i Horaz, předjíždí Koreného do první zatáčky na brzdy. Matoušek tvrdě a velmi pozdě zvládne to ubrzdit. Kolo na kolo. Hodně těsné. Tak kdo bude mít lepší výjezd? Bude to Matoušek, anebo to bude Hora? Vypadá to, že Matoušek, a je to tak. Matoušek se posouvá v další příčku dopředu. Tady je Rašovský, to byl ten souboj se Sikorou. Tak co tam se stalo? Rašovský útočil, ale nebyl dostatečně blízko, pozdě na brzdy určitě. Víte se, jak se mu smíkal jeho vůz, dokonce zablokoval přední koláno a tohle byla... A Rašovský nakonec prostě vytlačil Sikoru ven. Tohle je jezdecká chyba, špatně hodnotá situace, ale bude to mít hodně těžké. Podívejme se na maximální rychlosti. Limon 306, 307, zatímco podstata 298. Takže takovýmto rozdílem funguje ten aerodynamický slipstream, který mu nabízí Limonově právě vůz podstaty. Pojďme se podívat tady, co se stalo Davidu Přádovi. Tady se nacházíme na té zadní rovince. Ale je tam úplně osamocen, takže tam... Ano. Hodně pozdě na brzdy, a to byla velká rána, tak... Pokud jste fanoušky Formule 1, tak si určitě po této kolizi vzpomenete na velkou cenu Itálie 2020. Prodloužil si výlet z variety Ascari až do trávy a bude se bránit do zatáčky parabolika. Po vnějšku Tomáš Koraný útočí a tohle, jestli vyjde, tak to bude krásný předjížděcí manévr. A vypadá to, že ano, Tomáš Koraný tam doslova objíždí po vnějšku svého soupeře, kterým byl Tomáš Hora. Ještě se musí teda bránit před Tomášem Horou. Ten to ještě zkouší, ano. Zpátky, jestli se dostane na osmou pozici, a ne. Na tam to bylo ještě hodně těsné, Tomáš Hora probrzdil, teď bude muset brzdit. A teď si Lukáš Podstata dojíždí pro triumf i v Itálii a podrobil si italskou Monzu doslova suverénním vítězstvím. Lukáš Podstata spokojený, Entropik na nejvyšší metě. Lukáš Podstata z Entropiku na prvním místě s náskokem 2,6 sekundy před druhým Michalem Limonem, který zajel závod skvěle po nepovedené závodě v belgickém Spa. No a Lukáš Přáda nám doplní stupně vítězů.